Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Mafia 3. Stále jsme naživu. Teda, opravdu nevím ještě, ale jak dlouho. Možná ještě chvilku budeme, což je fajn. Tady vezmeme brokovnici teda. Vezmeme náboje. Máme jenom 4 náboje do brokovnice. To nevadí. Máme náboje do pistole. Hele, Tommy Gun. Zbyl mu nějaký náboje? Jeden zásobní, to je fajn. Vezmeme si lékárničku. Tak, uvidíme. Mám nějaký pocit, ale můžeme vykopnout. A můžeme to nějak... Ah, kací. Dobrý. Fuck you! Já jsem do něj vysypal celý zásobník a on je naživu. Snap. Koho jsme zachránili? Hello. You can't take our soul. You fucking pig. Damn you to hell. Take it easy. Take it easy. He kept me in there, locked in there, day and night. Beat me. Use me. No, jak už je mrtvej, tak to už jak si jednu, si ho proklínáš. Jo, asi tak. Pažam! Jasně, pažam. Ať už to znamená cokoliv. Pažam! Fucking a jsme zpátky. Oh, shit. Máme. Nemáme. Jak hodím ten molotov, který jsem právě sebral. Ovládání, nabídky. No, kašlem na to. Je tady něco ještě? Hele, tamhle ještě jeden. To oni po nás v podstatě nestřílej. Je tady něco, co můžeme použít? Protože my máme jenom pitomou pistol. Oh, shit. OK, molotovy granáty. Molotovy. Vrhni. Dobře, vrhneme. Podrž G. Uvolni G. Stiskni E. Stiskni Y. Dobře. Jo, Y to jde vybírat a jasně, podržím, uvolním a stisknu. akorát to nejde Y ani, no, tak nic. Oh, počkej, tady máme zbraň. Dobře, máme zbraň. OK. Jo, takhle. Jo, pustit. OK. Molotov! A ještě jeden. Užijte si, pánové. Oh, tam byla nádrž. Dobře. 2 náboje, tak to jsme... Jsme bez nábojů opět. Naštěstí pistolí tady je dost. Nic, přesuneme se. Tady nabereme zase nějaký náboje. S tou pistolí je to nablízko hodně blbý. Ten zaměřovač se mi docela jako úplně nelíbí. Ohou! On to po mně chtěl hodit. Dobrý. Tak to je super. Počkej, proč to nemůžu vzít? Můžu to vzít, akorát jsem vzal jenom jeden náboj. Oh shit, Aikawa!
On je živej? Už ne. 27. Dobrý, dobrý, dobrý brko. Oh, baby. To je kulomet? Oh, baby, asi se schováme. Ne, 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 vyléčit adrenalinové, jasně vím. Kde jsem vzal ale adrenalinovou injekci? Jo, to je kytka. To je kytka. Oh, baby. A zase minimalizace. Wow, ok, Mafia 3 začíná mě trošku tohle zlobit z nějakého důvodu. Proč se to minimalizuje? Jestli to někdo ví, ať napoví, protože já to fakt netuším. Oh. Ne, žádný molotov nehážíš. Oh shit. Vy jsi ty parchante. Teda by to chtělo asi nějaký náboje, protože mi začínají docházet. A docela... Aaaa, hořím! Shit, přesně tak, shit. Mudafaka. Shit. Já tě slyším. Je docela ale dobrý. A můžu, dobře. Je docela dobrý, že těch nábojů tady člověk nemá jako habakuk. Ale že musí s nima tak nějak jakože šetřit. To je docela fajn, to se mi docela líbí. Tady něco, co můžeme použít? Lékárnička. Jo, vidíš, možná v té lékárničce jsem vzal ty adrenalin. Jo, asi dobré ono. Poslední náboj. Musíme ho nechat. Já. Kde je další tamhle? Jsem už daleko. Tak. Zase tak dobrý. Prý je to lepší střelit, než jsem myslel. A tak to nevím, co jsi myslel, že jsem zastřelce, ale moc dobrý střelec zrovna nejsem. Kde je ten parchant? Ale vezmeme si brokovnici. A tak ne, tak si vezmeme tohle. Elis, no, výborně. Počkej, tady byla někde pistole, já chci pistoli, když jsem pistoli. Jej do semého baru. A, nazdar, Elisi. Pojďme to tady prozkoumat. Tady bude určitě někde nějaký playboy nebo něco, ale ne, to by bylo na dlouho. A, pistol, super. Ne, to by bylo hodně na dlouho. Tak na to asi kašleme. Co? Jo. Já myslím, že jo. Dobrý. Vyzvedni Elise. Elise jsem vyzvedl. A jdem k Semimu. Výborně. To byl takový první zkušební souboj tady. My si zastříleli poprvý. Docela fajn. Je dobrý, že člověk nemá milion nábojů. A že tak nějak jako musí... Nice. Bylo naplánovaný. Že člověk musí si dávat pozor na ty náboje. Nemůže střílet zběsile úplně, jak já. Musí střílet trošku opatrně. Don't matter if it's a bullet or the hand of God. We all go sometime, right? I suppose. But Ellis, we don't need to talk about. I pray that Pops outlives the both of us. But if he doesn't, every motherfucker in the hollow's gonna be looking to us or gunning for us. Just saying we gotta be ready when that day comes. Damn, you scratching the paint! Nic jsem nepoškrábal, ty. Where was I? Možná, trošku. Yeah, well, that's not something we gotta worry about right now. So just cool it with your grand plans, all right?
Yeah, I. No dobrý. Jo, jako ty souboje nejsou vůbec špatný. To, ty mířidla jako... Aha, kulatý mířidlo mě trošku... znervózňuje a vyvádí nějak z míry. Na to nejsem vůbec zvyklý. No, uvidíme, jestli se dá třeba změnit. Oh, shit, my jsme... Nekoukám na GPSku. Ach jo. Nekoukám na GPSku a pak jsem přijel od bočku. Ale jako vypadá to pěkně, navíc, když se podíváte. Tak se mi to zase minimalizuje. Ty vole, co to dělá? Proč ta hra se minimalizuje? Tak když se podíváte, tak je to jako docela velký ta mapa. Docela jako dost velký. A asi tak ještě něco bude tady letiště, tam bude nějaký... Nějaká určitě obrovská mise na letišti Bažiny tady, je docela fajn. To dost velký, takže toho asi budeme mít na práci hodně. Uvidíme. Tak jeď. Nevypadá to vůbec... Ale jak se nezblázní, jo. Nevypadá to vůbec špatně takhle občas v některých momentech. Já jsem to možná měl zaparkovat asi vevnitř, ale... Elisi, nastup. Musíme to zaparkovat dovnitř. Taký prdítko. Tak. Tak. To by jako... Stačilo? Projdeme dveřma? cože? Auto jsem zaparkoval. Že by tudy má? Jo, já musím takhle udělat ten krok ještě navíc. Aha, dobře. There's always gonna be more Haitians. Now, if there wasn't someone going after Sammy, then there was someone else forcing him into a bad situation. It was never going in. Well, tyhle věci nikdy nekončí. That's how man can end up working for Sal Marcano. Oh, yeah. You were right about those Haitians being down by that old salt mine. They won't be bothering us again. It was a mistake sending you down there. I should handle my own business. This isn't any different than what I was doing before I left. You probably don't know this. But every night on the TV, right after the news, they show the names of all the boys killed over there in Vietnam. I'd be sitting in the kitchen eating my supper, watching that list scroll by, wondering if today is the day. I finally see your name. But you never did. Nothing happened to me. There's only so much luck down the well. Sooner or later, pull up that bucket, there's nothing in it. A asi to bude dřív, než později. So, what are we gonna do about Marcano? Pay him his goddamn money one way or the other. Lottery gonna be enough to cover it? The lottery? No. But Sal called a bit ago. Wants you to meet him up the country club. Says he's got something in the works. Square things up between us. The only black folk allowed in there to help. Now, they may not like it, but they're not gonna say no to Sal Marcano. He says you get to come in, you get to come in. Fine. Always did want to see the inside of that place. You need to do whatever Sal asks, yeah? For all our sakes. Jo, tak to bude asi neúplně dobrý. Oh,
proč vždycky ta, ta, to pití v těch skleničkách vypadá tak otřesně v těch hrách. Režim jízdy. Pokročili hráči si přepnutí možnosti režimu jízdy na více možností mohou aktivovat režim simulované jízdy, čímž při řízení dosáhnou realističtějších zážitků. Ne, děkuji. A jako, jakýho zážitku? Jakože budu řadit, nebo realita? Oh, a už se nám rozednilo. A už se nám zase setnělo. Takže jdeme do jachtařského klubu, no, no, v 60. letech jachtařský kluby asi moc pro černý nebyly, tak to je zajímavý. To je plný rasistických poznámek určitě. Odbočuju, tak uhni. Schválně si to auto můžu jako sešrotovat. Protože to je jako jeho auto. Jeho super auto, jeho super kára, i z traileru, a máme to poškrábaný. Nevím. Říkám si, že ta Mafie 2 se mi prostě líbila víc, jako vizuálně. OK, sorry! Co to je, ty značky, jo, to je telefonní budka, OK. Ale se v podstatě jako ten úvod, který až dokončíme, tak se rozjede pořádně ta hra. Budeme mít ty se různě asi na mapě, musím moc vybírat. A to už se těším. Jedu já vůbec dobře? Já asi nejedu dobře, co? Jsem měl jet nahoru, ale tam ta je jednosměrka, ne? A možná jedem dobře. Vypadá to, že jedem dobře. Super. Asi to bude... OK. Asi to bude větší než Mafia 2. Jsem tak koukal na tu mapu, tak zdá se to být trošku větší. Tutut. Můžu... Nemám klaxon. Mám klaxon, super. Pouhněte! Jedu. Policajtů tady teda moc není. Opravdu jako... Údajně teda bych měl dostávat, by mě měli začít pronásledovat už za různý přestupky. Wow. To jako si slunce dostalo za mrak asi. Buď a nebo mi blbne grafika. Jedno z toho. Promluv si s ochrankou. Máme si promluvit s ochrankou. Promluv si s ochrankou, jakože si s nima mám skutečně promluvit, nebo je mám přejet. The fuck you doing up here? Help goes into the back. I'm here to see Mr. Marcano. The name's Lincoln Clay. That a fact? I'll be goddamn. Jo, jo. Mind your manners while you're in there, boy. Or they'll be hell to pay you here. Park over to the side. Dobře, mám si... Mám se chovat slušně, jo? Tak jo. Mám se chovat slušně. Co, ale se ti líbí tohle slušný chování? Pardon. Pardon. Vypadá, jako kdybych se mu chtěl na záchod. Georgie. Lincoln Clay. Christ, man, get a look at you. I bet those fucking gooks shit themselves when they saw you coming. Been a long time. Ten týpek, co je v bance s náma. Zdravej, kdy se dostaneme do banky. Damn, that wasn't a gas. Oh, I seem to remember me and Ellis running from the cops. And Danny ending up in the drunk tank. Hell, man, I bailed him out. Besides, it was worth it to knock the hell out of them cracker assholes. Smoke? Sure. Oh, man. Oh, sure. Sammy said Mr. Marcano wanted to see me. Mr. Marcano? Shit. Make him sound like a goddamn lawyer. You just call him Sal. Come on, he's in the back. Tak to bylo. Ach, jo.
Wow. Tohle je fakt jako super bílý. Olivia, I hate to cut this short, darling, but I've got a meeting coming up. Remy, a pleasure as always, sir. Two more glasses. Lincoln, good to see you. This is Vito Vito. He's the one I've been telling you about. Come on, Lincoln, sit up. Tady dědek Vito. Ty kráso. So you served in Vietnam, huh? Já ho znám jenom z dubbingu v podstatě. Sal tells me you're in the few pieces of tin. Well, I served with some good men. Nothing I did would happen without them. Army? Marines? Regular Army at first, and then I was recruited to the 5th SFG. Special Forces. I told you it was something else. Vito. Now, not that anything's gonna go wrong, but just in case. God damn, don't you want a man like that on your side? Well, if you're vouching for him, Sal, that's good enough for me. Look, I got a couple things to take care of. Thanks for the drink. Christ, that guy's an asshole. Fucking carpetbagger. Commission sent him down here from Empire Bay about 15 years back. He's been a pain in my goddamn ass ever since. Víc, víc. Well, I guess you're one of the best. Slyšet víc o tom, co se dělo mezi dvojkou a trojkou. Ono bude určitě DLC. Twice a year, the feds prequel take money out of circulation and destroy over the course of the next few days, that money's gonna be delivered here to the reserve in town. Okay. And you hit one of those shipments? No, sir. We are gonna use that occasion to gain access to their vault. And then steal everything that ain't nailed down. Should be $6-7 million in there, easy. That's pretty fucking ballsy. It's a chance of a goddamn lifetime is what it is. Now, Vito's fronting a lot of the money for the job, and he got us the combination to the vault. Hey, you had a chance to see Danny? No, not yet. Oh, well, you will. We brought him and his old man in on this, and they're gonna need your help, so go dobrý, see them. Se blížíme pracujíce z banky. There's something else we gotta talk about. Now, safe to assume you know about the problem Sammy's been having. I took care of the Haitians. Once things settle down, money will start coming in again. You see that right there? That's what I'm talking about. You didn't sit around with your thumb jammed in your ass. You saw a problem, you went out and took care of it. God damn, I'd take that over money any day of the week. We pay our own way, debts and all. Always have. Oh, hell, son, I know that. I wouldn't expect otherwise. But you know, even after we all evened up, you're still gonna be slopping around in the ass end of this city. Not much of a future in that. But maybe there's a different way forward, you understand? For all of us. What'd you have in mind? I want you to know, I mean no disrespect when I say this. Sammy's a hell of a man, but he's not getting any younger. And I'm thinking it's time to make a change. Well, I don't think that Ellis is ready for that. I'm not talking about Ellis. I'm talking about you. I want you to run the holler. I can't do that. Well, look here, if you're worried about Sammy, don't you understand? Now, he's always been on the level with me. And this job we're talking about, there's more than enough for him to retire on. He took me in when I had nowhere else to go. Treated me like a son. I'm sorry, Mr. Marcano, I říkal ti náhodou, že máš udělat všechno, co po tobě Marcano chce. I'd be lying if I didn't say I wasn't just a little disappointed. But I get it. You're loyal, which is something that is scarce these days. Do you still want me to help with this thing we've been talking about? You goddamn right I do. And when it's all done, you all be more than square with me. You have my word. What do you really want to hear? That we'd kidnap and torture anyone suspected of working with the VC? I'm trying to ascertain the level of training that Lincoln Clay received during his time in Vietnam. Someone like that. Tak zatracený seriál tenhle hra. Ještě to prolínají s reálnýma záběrama a s obrázkama. Zajímavý, zajímavý, zajímavý. No každopádně, já myslím, že tohle to bude asi pro tuto epizodu všechno, protože se nám to akorát takhle náramně uložilo a jsme zpátky v bance.
A to je výborný. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Mafia 3 a my se uvidíme zase někdy příště. Zobrazení informací. Tak čau.